Ukáž, pas kytaristu. Ne. Ukaž kytaristu. Tak zatancuj. Zatancuj. Ty jsi jak dement. Ukaž kytaristu. Neukážu ti žádného kytaristu. Tak ukaž bas kytaristu. Takový hovado. Tak, Dradu do školy, ne? tak bubeníka ukáž. A ty zkoukáš bubeníka. Nic neukážu, už skončila doba ukazování. Řekni to ještě jednou. Vlastně Řekni to ještě jednou. Kopová, dej si zrní. Když už takové piči, vole, že to ani víc Dej si zrní a... Já už nemám stříka. Dej. Co, vy máte provokovat, hajbe. Matýšku, usně. Hej, vole, co je tady za bordel?